baví mě na tom ta radost těch dětí. To, jak se snaží objevit tu novou, ten nový vesmír a jak objevují všechno pro ně nové a jdou do toho s radostí. To je úplně super pozorovat. A co fotíš nejradši? Veselý věc. Zastavit a všímat si těch detailů a prostě všímat si tu krásy, kterou bych normálně neviděla.